Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se společně podíváme na další ze zajímavých nástrojů. A sice ten nástroj se jmenuje Langflow. Je to program, který si můžeme nainstalovat do Pythonu, následně ho spustit a umožní nám jednoduše vytvářet flow a potom využívat velké jazykové modely. Ale dost řečí, pojďme se podívat prakticky, jak to vypadá. Takže když jdeme na stránku Langflow, tak je tady napsáno, jak to vlastně nainstalovat celé, k čemu to slouží. Úplně jednoduše to můžeme nainstalovat skrz pip a samozřejmě k tomu potřebujeme Python, a protože nechceme mít v počítači nepořádek a chceme to nějakým způsobem řídit, tak je velmi dobrý nápad si nainstalovat Minicondu. Ve chvíli, kdy si nainstalujeme Minicondu 3, tak s pomocí ní vytvoříme Python prostředí, to už si samozřejmě každý může sám dohledat. A ve chvíli, kdy to Python prostředí máme vytvořené, tak můžeme spustit Langflow. Ale pojďme se podívat, jak to vypadá. Takže když jdeme do terminálu, tak jsme si už nainstalovali a aktivovali, to znamená nainstalujeme to takto, nebo to můžeme i přeinstalovat, to by nám celý ten Langflow nainstalovalo a následně, když to máme nainstalované, tak to můžeme prostě spustit. Tímto příkazem to všechno je vlastně v dokumentaci od Langflow, tak tady vidíme, že nám není schopný spustit, protože nezíská přístup k adresáři, tak tím pádem my si otevřeme ještě jeden terminál, otevřeme si ho jako správce, tak spustíme ho jako správce. Takže najdeme si command, příkazový řádek, dáme spustit jako správce, dáme ano. Tak přeskočíme si do našeho příkazového řádku, ten máme tady. Půjdeme smazat to, co ukládá Langflow do našeho uživatelského adresáře, a to je sice tady, takže local data máme tady dir Langflow, takže tam máme Langflow. No a my když uděláme rmdir s Langflow a řekneme, že to chceme smazat a jsme administrátor, tak to zmizelo. Tak teď když si vyskočíme nebo přeskočíme zpátky a zkusíme ještě jednou spustit Langflow, tak by nám mělo naběhnout a vytvořit si ten adresář znovu. A přesně to se stalo, takže se nám nastartovalo Langflow a mělo by nám běžet na 7860. Tak pojďme zkusit jít zpátky do Chromu. A když si tady dáme 7860, obnovíme si to, tak jsme v Langflow na My Projects. Já už jsem se tady pro vás projekt vytvořil, ale kdybychom chtěli vytvořit nějaký nový projekt, pojďme to smazat a pojďme vytvořit nové flow, tak můžeme si vybrat tady vlastně z těch předpřipravených průvodců, ale už jsem si tady vytvořil basic flow a zase, jak vidíte, jenom přetahujeme tady bloky. A ve chvíli, kdy ty bloky máme, zase použijeme Olamu, tak si s tím můžeme hrát a potom zase my to můžeme vystavit jako API, ať je to v Pythonu, v JavaScriptu, v Python kódu, nebo jako widget do HTML. A prostě dokud nám běží tady náš Langflow, tak ho můžeme využívat. Já osobně preferuju spíš Flowwise, ale dá se to využít i tady. Zase to nějakým způsobem emuluje to OpenAI API. No a když si s ním chceme hrát,
tady v Langflow, tak si dáme jenom Playground a můžeme si hrát, takže zase vidíme, používáme Olamu, localhostu, tady si můžeme refreshnout ty modely a dejme tomu, že tam načteme Lama 3.2 latest, to je docela malinký model, anebo můžeme klidně udělat poslední Lamu 3.3. A ve chvíli, kdy jsme spokojení, máme to uložené, tak si dáme Playground, ono nám to otevře něco takového, my si klidně můžeme všechno vymazat a můžeme se zeptat, jak se dnes máš a uvidíme, jestli se nám model načte, model by se nám měl načíst a následně bychom měli dostat nějaký výstup. Tak uvidíme, jestli se něco stane či nikoli. Necháme se překvapit. Podíváme se, jestli se nám něco načetlo, ono se nám to načetlo a vidíme, že Lama 3.3 nám odpověděla zpátky. Takže takovým způsobem zase můžeme vytvářet a testovat nějaké flow jenom přetahováním bloků, tady potom je vidíme, jak dlouho nám to trvalo, teď se nám to načítalo, ale když bychom to spustili znovu a zeptali se něco dalšího, tak ten model už je načtený v paměti a řekli bychom how are you, podívali bychom se, tak uvidíme, že ta odpověď by měla být podstatně rychlejší, ale necháme se překvapit, předtím to bylo nějakých 30 vteřin pro tu první, protože se nám to muselo všechno načíst do grafických karet a tak dále, ale teď by to mělo být přece jenom o něco lepší a rychlejší, tak uvidíme. Necháme to pracovat, snad to tentokrát bude lepší. Jak říkám, já osobně preferuju Flowwise, přijde mi takový více dotažený, tak nám to skončilo, teď když to zavřeme, tak vidíme, že podobně zase nám to běželo nějakých 30 vteřin. Takže toto je Langflow, který můžete nainstalovat do Pythonu a potom vytvářet takhle jenom přetahováním flow. Jako vždy, aby se s tím člověk naučil, je potřeba si s tím hrát, takže já připojím všechny odkazy do popisu videa a přeji vám příjemné hrátky a teď už mi zbývá nic jiného, než vám popřát co nejkrásnější zbytek dnešního dne. Tak zatím.